Let me be uchil! Dejí za mnou žodleta! Ani ti mi zdrhli. Ať mě necháj. Prasátko tě tam dovede! Pojď ti do potoka! Já ti ukážu můj pek! Počkej, já ti ukážu, že jsi mi zkoušel! Já jsem můj oznamovatel! To vy? Ne, do pece toho! Vytáhni mě, musíš mě vytáhnout! Kašu na tebe! To má tu kěl! Hej, chlapi, páni, soupeříci, pojďte za mnou, mám pro vás dobrou zprávu, než to najdu. Přijede sem Ivan, musíte ho svázat, mučit, zabít, všechno, tady máte pytel zlatých. Ten tvůj pytel pohnete. Ne, pojď ještě to. Co ještě chceš? Za jak dlouho přijede? Je to za pár minut, že jde tam odtud. Počkej, hele, dáte si někdo snickersku? Ale počkej, ale to nás musí zanechat. Na předsušenku. Ne. Na předsušenku. Ne. Ne, vám ukážem snickersku a vy nás necháte, jo? Jo, tak jo. A musíte... Já vám ukážu oba od snickersky, stačí? Ne. Čelo. Mandarinku, nechcete mandarinku? Ne, dobrý. Zubky. Ne? To je pro jistotu. To je pro jistotu. To je pro jistotu. Jakože ho neudáš. Podívej, tady máš snickersky, ne? Tady je vlastně hovna. A běž, ale už se dostali, tak je to blíží. Nemohla ti, to nějak. Já si bude. Nemám ten oznamovatel, ať už pomůže. Nejde ho! Ať letí ještě dva bosti. Ale děláme nový díl, zvláště nás na svinka. Ivane, to už si ne... Ivane, co blázníš? Ivane, co blázníš? Jo, Ivane, neblázníš. Mě drží. Jo, mě ležíš. Ne, ty mě držíš.